Zdravím, čau, ahoj. Dneska je ve studiu mým hostem dvojice, a to z kapely, která má 4 členy. A to je složená ze 3 národností. Je tady Tibi a je tady taky Alex. Zdravím vás, ahoj. Čau, ahoj, čau. Ahoj. Důležitá otázka. Kapela Mad Days je 4členná, ale skládá se ze 3 národností. Národnosti české, ruské a slovenské. Jak se to stalo, Tibi? Co to mu předcházelo? Proč? Kde jste se sešli? Jak to bylo? Povídej. No, okolnosti a život dali dohromady tuto multikulturu. V podstatě já jsem odpovedal na inzerát u této kapely, který podali. Vypočul jsem si ich tu tvorbu, která byla. Zaujali ma tam některé pasáže a písně. Oslovil jsem ich, prešel jsem konkurzom a jsem členem Mad Days. Jak to bylo u Alex, ten nástup do kapely? Jo, tak já jsem přišla do Mad Days v roce 2016. Právě jsem taky reagovala na inzerát na internetu. Tak tentokrát my jsme měli ještě jiného baskytaristu, takže pak po personálních změnách v roce 2017 právě přišel TB. Ale na první zkoušce, jak jsem dorazila, tak já jsem se seznámila s naším kytaristou, Mariánem Karabínem a bubeníkem, Vladislavem Pozábem. No a tak jsme nějak začali hrát. Poslyš, slyšel jsem tady dvakrát slovo inzerát. Takže, vyšel inzerát, vy jste se ozvali. A jak to, Alex, probíhalo? To jste prošli nějakým výběrkem, nebo vás vybírali náhodně, nebo jak to bylo? Jak to vím, tak určitě ano, byl tam konkurs. Přede mnou byla hodně zpěváků a zpěváček, ale nějak jako jsem prostě... Prostě byla lepší. Ty by, možná otázka na tebe, kapela Mad Days vznikla kdy? Kapela Mad Days původně vznikla v roku 2016, ale naším příchodem se v podstatě začalo tvořit úplně na novo. To je jednak v podstatě nové songy, nič z tých starých nebolo použité. Čiže z 2016 sa stal po roku 0. ročník vzniku kapely, no a začali sme od znova. Ani jeden z vás, jak jste tady dneska, jste nebyl u zrození kapely Mad Days? Jak to bylo? Já osobně nie. A pardon. Jo. Já to zase beru tak, jelikož jsem přišla do ty kapely a my jsme začali absolutně od nuly, tak já to prostě nějak jako takovou tu kapelu Mad Days, jakou ji poznáme dneska, tak si myslím, že ten začátek, považuji ten začátek jakoby s tím mým příchodem a pak už jak přišel Tibor, tak to je to, o čem jsme dneska. Protože bez TB ho to zase znělo jinak. Aha. Kapela Mad Days vznikla v roce 2016. Už byla někdy nějaká chvíle, kdy jste si jako fakt řekli, hele chlapi a ženská, tohle ne. Já odcházím, hodně to skřípe, dáme si pauzu. Už něco takového přišlo někdy? Já jsem žena, takže jednou měsíčně pořád. Jak to vnímáš? No, já to nemám každý měsíc, ale určitě tyto chvíle se dějí, protože jednak, keď sa stretne staršia ostrieľaná generácia s niečím dravým mladým, tak sa zákonite dostáva do, by som povedal, niekedy do bodu, kde to začne škrípať. Ale nemám na mysli ako generačný nejaký problém, ten určite. Ten nevzniká, aspoň ja ho necítim. Neviem ako Alex. Ja osobne ho necítim, ale určite. Ak človek chce vyprodukovať niečo, tak sa tie názory musia aj diametrálne líšiť, pretože bez opozície nič nemá posun. No a tam potom sa buchne dverami, v podstate akože, že končíme, ale každý, v podstate keď sa zbaví tých emócií, ktoré mal a premyslí, tak sa zase tie dvere otvorili a pokračovalo sa ďalej. Ale stalo sa to. Nemá to periódu, stáva sa. Jasne, nemá to periódu až na výjimky, ale stáva sa. Alex, ty, nebo otázka na tebe, my se tomu nevyhneme, tomu tématu covid pauzy. Zasáhla kulturu, zasáhla nejenom kulturu, ale taky ostatní odvětví. Co Alex dělala kapela Mad Days, když vlastně nebylo co dělat a když jste nemohli hrát?
Jo, tak na začátku karantény vlastně my jsme byli takové zodpovědní občani a s bubeníkem, jelikož spolu bydlíme, jsme spolubydlící, tak my jsme jakoby takhle celou karanténu byli spolu. A s kluky jsme se první měsíc a půl se vůbec nesetkávali, protože každý máme nějaké jakoby práci a nechtělo se nám prostě riskovat. Jakoby já jsem zůstávala doma, protože bohužel moje práce přes covid neběžela. Takže až nějak na konci karantény jsme si řekli, že už jako fakt už dost, tak jsme se sešli a začali jsme cvičit. Ty by byly tam nějaký nápady na dálku v rámci elektronické komunikace třeba, kdy jste si řekli, hele, je to dlouhý, pojďme něco vymyslet. Ano, bylo, určitě bylo, probíhalo to zvlášť mezi gitaristom Mikem Karabínem a mnou. Ukladali jsme nápady, každý má v podstatě doma tak jako kvázi malé studíko, zaznamenávali jsme, že se pustíme do té tvorby. Však ten covid viac mal pre nás negativní dopad, protože nám odpadlo jako každému veľa akcí a hlavně, čo je na tom nejhorší, strašně nám pozdržal vydanie toho EP, které už přesně koncom marca, český března, malo fungovat. Alex, ty, když se podíváš jako jedna z těch prvních, neboli zakládajících členů, na to, jak to v kapele chodí s tvorbou muziky, kdo je tím hlavním, kdo tvoří, ať už muziku, anebo kdo skládá texty, kdo to je? Jo, tak co se týče hudby, určitě o to se starají kluci. A většinou je to tak, že Marián přijde s nějakou kostrou kytarovou. Na to TB už vymýšlí jakoby svoji basu a hodněkrát i Mikey mu dá nějaké rady, že hele, pojďme tady tu kytaru trošičku takhle změnit. A do toho bubeník Vladě, tak on do toho taky jakoby skládá něco svýho. A co se týče textu, tak to skládám já. Tyby, vy jako kapela Mad Days zpíváte v angličtině. Ano. Proč ne v češtině? Já jako by som hodil smeč, protože na nášho frontmana alebo frontgirl. Takže za to může? Za to může Alex. My jsme v podstatě mali, že by jsme něco mali spravit, aby jsme byli ještě bližší českému publiku, ale pravý důvod zodpově pravý textár domácí. Mně se totiž nechce kazit jazyk. Cizí, pro mě čeština je prostě cizí jazyk a až tolik ho necítím a hlavně necítím se komfortně, kdybych musela zaspívat česky a hlavně bohužel fakt vidím i reakce těch lidí. Takže i když vím, že například do naší hudby politika vůbec jako nepatří, my jsme každý z jiného státu, máme prostě trošku jiné mentality a trošku jinou kulturu, ale tohle to jakoby ještě navíc vyvolávat tím, že budu zpívat česky a určitě tam nějaký přízvuk bude. Toho se prostě bohužel takhle jakoby za týden se nezbavím. A hlavně já si myslím, že pak nevím jak kluky, ale můžu asi to za celou kapelu říct, že úplně se nezaměřujeme na český trh. Takže spíš budeme směrovat prostě ven. Což je logický, samozřejmě už ty názory tady padly několikrát na hudebním poli, že třeba angličtina je zpěvnější pro tenhle ten žánr. Můžete souhlasit nebo vyvrátit? Spíš v angličtině hodněkrát jakoby interpreti vůbec neřeší, jakoby jak to zaspívají, že hodněkrát anglické slovíčko můžete jakoby trošku pozměnit, ale nikomu to nebude vadit. Ty seš v češtině jako to už je trošku těžší, stejně jako v ruštině. Ty seš Alex z Ruska. Tobě je angličtina hodně blízká. Jako co se zpěvu týká, nebo spíš víceméně si dokážeš představit, že by jako kapela jste vyjeli i třeba s CDčkem v ruštině? Ruské písničky máme, rusky taky zpívám, ale tam je asi nejdůležitější to, že i anglické texty skládám já. Takže každý můj text je velice spojený s mým životem. A pokaždé, když nějaký text, jakoby nějakou písničku zpívám, tak ta písnička je napojena na něco, co se mi stalo, anebo může se stát. Takže já tu písničku furt jakoby prožívám. A v tomhletom poněti pro mě nehraje roli, jak je to jazyk.
Ty by, teď se zeptám zcela odlehčenou formou, vy jste s ním v pohodě z kapele, že zpíváte jako kapela o věcech, které se staly, právě Alex? Nebo tam do toho i mluvíte někdy, jako co se do textu týká? Ne, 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 jako nezasahujeme do toho. Dáme si to vyložit, ona nám konkrétně pově, na aký poriv v podstatě, na jakou udalost, co se stalo. A pro mě jako starého harcovníka, muzikanta, to má velikánské plus, protože momentálně dneska, keď sledujem některých interpretov, a to nechcem nikoho urazit, tak jim neverím. Neverím jim, zpěvají mi sice krásný text, ale je vyslovene bez emocí, čiže danému interpretovi neverím, čo mi servíruje. Čož u Alex naopak je vidět z toho jej vystúpenia, vůbec z toho každého jej z mimiky tváre a tak ďalej, že zpěva vyslovene, ako podať, je v tom, je v tom, emocionálne v tom potopený. My se tady bavíme o muzice, tak se pojďme mrknout na klip kapely Mad Days právě teď. We'll be right back.
Mad Days a Universe. Tahle ta věc je vlastně úplně první záležitostí Tyby, co se týká klipu a toho, té tvorby, té muziky, nebo jak to bylo tenkrát s ní? Ano, ano, toto je první v podstatě song, který jednak aj vznikol hudobně a vznikol aj videoklip, ako jsme vraveli, od toho, tej novej úplné formácie, od toho akože znovu zrodenia, alebo novu narodenia, tak nového Mad Days. Tak, teď pojďme k tomu, co jsme řešili před chvílí. To se týkalo vlastně tvorby muziky, ale já se zeptám ještě na jednu věc. Je u vás někdo, kdo jakoby je opravdu boss té kapely, Alex, kdo má hlavní slovo, když se něco děje, tak vás roztrhává, pak řekne, takhle to bude a bude to po mém, Alex? Já si myslím, že my to nějak máme rozdělený, co se týče jakoby nějakých činností vyloženě v kapele, ale aby někdo vyloženě byl bosem, tak to ne. Většinou u nás prostě spolu si všichni promluvíme, pak se může zahlasovat anonymně. Ptal jsem se na to právě z toho důvodu, že jsme teďka viděli vaši tvorbu. Teď si spousta lidí může udělat obrázek a může zhodnotit, jestli žánrově sedí nebo ne. Za mě sedí určitě, protože to je muzika, která tady v České republice není až zas tak slyšet a podle mýho názoru hodně přesahuje ten mezinárodní rozsah. Ptal jsem se právě na to z toho důvodu, že je to věc, na který je třeba se opravdu domluvit. Takže si potvrdila, že ta domluva je věcná. Pojďme teďka k vašim vzorům. Kdyby ty si mohl vystoupit jako s kapelou Mad Days, ne jako, ale opravdu ti přišla nabídka si vystoupit s kapelou Mad Days jako předkapela nějaký velký světový kapele, nějakému velkému světovému jménu. Který světový jméno by si rád předskakoval? Toho je hrozně. Tak vyber tři, to jsem zvědav. Hrozně veľa. Bude muset pár slov k tomu, protože já poslednou dobou, nemyslím tak, že ortodoxný rocker, jsem muzikant, a já už se venujem tým jazzovým jednotkám a jazzovým lekciám, které jednak cvičím, takže... Ale keby jsme zostali v tom, tak by to bylo určitě Dream Theater, alebo zo starých klasických borců z moje generácie, alebo spojené s mojou mladosťou, tak je to Deep Purple a tak ďalej, určitě z těchto dvoch někdo. Alex, by si chtěla zaspívat před kým? Jako před kapela? Jelikož se například vůbec nějak nemám přehled vyloženě, že nedělím ty kapely po žánrech. Což to je jasný, jo, to že taky... Já když poslouchám, tak prostě mně se ta kapela líbí, anebo se nelíbí. A moc jakoby žánry neřeším. Takže jako žánrově, abychom se k někomu vyloženě hodili, tak to asi neřeknu. Ale určitě z takových mých oblíbených, tak je to Muse a asi The Pretty Reckless. Mm-hmm. Tak, teď k důležitýmu tématu. Tohle se hodně týká právě tomu předskakování. Vaše největší úspěchy za vás, Tyby, který byste označili jako prozatímní top, co to bylo? Tak já osobně... Tak to, tých kapel jsem prešiel i cez amatérské poloprofesionálne súbory, profesionálne súbory. Najväčší úspech, ja neviem, nechcem odpovedať ani nejak akože vyhýbavo, je to, aby som niektorú z tých kapiel, v podstate s ktorými som bol, neurazil, pretože naozaj za sebou je to hodne, ale čo som tak predskokan, som bol s jednou kapelou a byl to Whitesnake. Mm-hmm. Pěkný. Jinak díky za odpověď. Alex, pro tebe je to nějaký velký úspěch, ať už je to s kapelou Mad Days nebo jiný, co se týká na té hudební scéně. Já jsem s kapelou Mad Days přišla o hudební panenství.
Je to moje první kapela, takže až tolik zase za sebou nemám. Ale co se týče Mad Days, tak si myslím, že náš jeden z největších úspěchů to je Poland Rock. Mm-hmm. Ty by teď vlastně pohled do budoucnosti, kapela Mad Days má nakročeno a podle nás, kteří se o tuhle kapelu zajímají, si myslíme, že poměrně dost výrazně. Na jaký festival nebo na jakou akci myslíte, že, nechci říct, že máte, ale na kterou akci si myslíš, nebo jinak se zeptám, kde se vidíte a na který akci byste si nejraději zahráli nebo byli byste rádi vidět třeba za rok či za dva, zkrátka v nějaký nejbližší době. Je to pro vás nějaký místo nebo festival konkrétní? Tak už to tu zaznělo. Ono sa vraví, nestúpíš dvakrát do tej istej rieky, ale v tomto prípade ja by som rád stúpil a je to ten Poland Rock, na ktorom sme hrali minulý rok, pretože to je festival, na ktorý chodí cez 2 milióny ľudí a pre mňa ako repete tam, tak úplne za mňa top. Pro tebe myslím. Je to podobné nebo stejné? Ano, ale asi jak přála bych si, abychom se dostali na nějakou tu hlavní stage. To jo. Tak, my jsme tady mluvili o tom, že máte nakročeno a že byste chtěli být ještě vidět někde jinde než v České republice, někde za hranicema. Tak, teď čistě hypoteticky. Jaká země je pro kapelu Mad Days nejbližší, ty by? Jak to máte? Ja si myslím, že smerom na západ by som povedal Nemecko a potom von je to jednoznačne ruský trh, ktorý z hľadiska toho nejakého politického seknutia je nedocenený z našej strany. Mm-hmm. Ale tam sú neuveriteľné možnosti. Mm-hmm. Daří sa Alex v Nemecku nebo Rusku zatím, nebo ešte čekáte na ten největší boom? Řeknu takhle, to ještě přijde. Tak, teď věc, která je tak trošku pohled do soukromí. Ty by říkal o tom, že mezi váma je věkový rozdíl. Kolik let je mezi tebou a Alex například, abychom si dokázali udělat obrázek? Já jsem to doteraz nepočítal, takže prosím chvilku strpení. To je... No, nechcem prezradiť, takže nechcem nahlas, aby som si pomohol. Prsty tiež nechcem použiť, takže je to 95, nie, 107, nie, 107 rokov, ne. Nie, je to 33 rokov. Mm-hmm. Tam sa na to z toho dôvodu... Jakým způsobem by si uchopil odpověď na otázku a co by si vzkázal lidem, který třeba v 16 nebo v 18 či 20 letech zakládají kapelu a to z pozice tvýho, tebe jako rokovýho harcovníka. Co by si vzkázal těm lidem, který teď začínají? Tak aby som nerobil nějaké promo pre seniorov, já osobně zastávám názor, že Ako som už povedal v úvode, že keď sa sklobí, a mám to aj ako také svoje hudobné moto, stará vyhraná skúsenosť s tou mladou dravosťou a nejak ako, som mal, tou energiou, tak vznikajú dobré veci. Dobré veci. Alex, teď když se podíváš na ten český hudební rybníček z pohledu tvýho jako zpěvačky, která má... trošku blíž v uvozovkách k tomu mezinárodnímu trhu. Je nějaká kapela, která tě tady jako hodně jako baví v České republice, ať už jsou to kámoši nebo někdo, kdo třeba je slyšet z rádia či vidět z televize? Z těch jako více méně známých kapel. Jako takhle, přiznám se, českou hudbu moc neposlouchám, ale asi nějaký Jára Kajní, ale já jako, jak jsem zpěvačka, tak spíš se zaměřuju vždycky na vokál. Mm-hmm. A v Arakajnech spíš jde jakoby o vokál a pak nevím o kapelách, ale co se týče vokálu, tak Lucka Bíla. Mm-hmm. Neposlouchám bohužel jakoby hudbu, ale vyloženě hlas, ano. Pak Jan Toužimský. Mm-hmm.
Rakhine a to asi tak všechno. Kamila si ještě. Pak Jandova z Day Happy. Mm-hmm. To máte hodně podobný, si myslím. Tam to ale... Jo, střihávka. Kamil. No, toho vím, že počula. Ano, to úplně jako... Když poslouchám tyhle ty hlasy, tak fakt si říkám, ty ježiš, to je dobrý. Jako hudbu, jak říkám, jako hudbu neposlouchám, abych se zaměřovala, jakože do sluchátek bych si to dala, nebo někde v autě. Ale když na nějakém rádiu hraje, tak ano. Ty jako malá, nebo malá, možná v ranějším věku, kdy jsi začala zpívat, určitě jsi měla ale nějaký vzor ženský hudební. Já zpívám teďka vlastně skoro 4 roky s kapelou Mad Days. Takže máš vzor v kapele Mad Days. Máš nějaký světový vzor, myslím. Jo, takhle. Jelikož já jsem se totiž hudbou vůbec jako moc nezajímala předtím. Aha. Jo, já jsem předtím, mi nikdy ani nenapadlo, že budu zpívat. Takže to všechno začalo, až jsem přišla do kapely Mad Days. Předtím jsem jenom skládala nějaké jakoby písničky, asi v 16 letech. Mm. A pak jsem si vzala do ruky kytaru, aby to jako nějaký doprovod hudební. Ale když sebe porovnám, co jsem zpívala tehdy a teď, tak to je úplně jiná Alex. A vzor vokalový se mi líbí zpěvačka Daria Stavrovič. Mm. To je kapela Slot, ruská kapela. No a tak asi pak už jakoby vyloženě jenom se mi líbí. Abych jako někoho se snažila kopírovat nebo být někomu podobná, to ne. Mm-hmm. Chci být prostě sama sebou a to je pro mě nejdůležitější. Mm-hmm. Dobrá cesta. Ty by na tebe zase speciální otázka. Ano. Kapela Mad Days je žánrově nějak, teď jsme to viděli, nebudu se bavit o tom, jak je vyhraněná. Nemáme to moc rádi, to škatulkování. Tak, přesně. Nicméně máte nějaký vzor ve světě, podle kterého alespoň částečně jedete? A nebo opravdu jste podle tebe originál Mad Days? Nevím, protože vždy se najde někdo, kdo je podobný. Já jsem, když jsem byl mladší, dlouho jsem si myslel, že jsem originálom a zjistil jsem, že to tak nie je, protože z těch základných tónov, čo hudba má. Určite už poznikalo niečo, čo sa podobá, ale ideme svojou cestou. Asi je to tým, že Mikey Carabin, gitarista, má úplne iný záber, čo počúvam ja. Mm-hmm. Bubeník, Ládik Vozár, ten je zas na nejakej úplne inej flotile, kde sme. A keď sa to, vravím, znova tiež dá dohromady, nejak z tohto, tak vzniká, a za to my sme dali nejak, nechcem škatulkovať, ale stejne sa tomu nevyhneme, pretože keď sa nájde kritik, jasne, tak škatulku ušije, tak sme dali ako naozaj ten crossover, že to je priebeh niečím všetkým a každý tam vkladá ako ten svoj kúsok. Si mluvil ty by o jazzu. Pustí si ty by Kliment něco v autě a nemusí to být přesně rock, je to nějaký jiný žánr. Ty by Kliment si půjšťa, má Markusa Millera, Viktora Woodna, Jacka Pastoriusa a tak ďalej. To ty by mu znie a potom ešte, aby ty by upresnil, tak aj slovenský a konkrétne stredoslovenský folklór, ľudové piesne. Mm-hmm. Takže a vážnou hudbu, takisto často poučuvám vážnou muziku. Mm-hmm. Alex, ty kromě roku dokážeš si pustit nějaký jiný žánr? Ano, určitě. Já poslouchám tak nějak všechno. Říkám jako, já si pustím prostě písničku a když se mi líbí, tak se mi líbí a vůbec neřeším, jaký je to žánr, takže tomu se říká asi pop. Ten hodně poslouchám, pak můžu zajít si trošku i taky do jazzu, nebo pak se mi líbí například klasická hudba, nebo klasická hudba, ale už s nějakýma jako elektronickými prvkama, to jako fakt hodně často si pouštím, a nebo klidně, jako cokoliv to může být. Já nejsem nějak jako takhle omezený, že jenom rok a rok. To ne. Ty by? Můžem, spolu si častokrát zaspíváme V lesu radíla si Olačku. Teď pojďme k akcím, který se pomaličku rozjíždí.
Co byste vzkázali ty by lidem, kteří ještě stále teďka po té covid pauze jako váha, jestli mají na vás anebo na nějakou větší akci přijít? Tak já bych som ich pozval na GBOB, to je Global Battle of Bands, na ktorého sa zúčastníme, len tiež je, bol preložený už dvakrát kvôli covidu, posledný termín tam takisto nie je istý, ale je to dohľadateľné, kto by chcel, posleduje na stránkach. A potom, čo viem, tak by som pozval ešte, kde budeme potrebovať podporiť, vyslovene podporiť, tak je to Voznica Fest a ten je 10. oktobra, to je říjen. Mm-hmm. Než se mrkneme na klip, zeptám se Alex tebe, jak by si pozvala ty, vaše fanoušky, na ať už akce, které vás čekají, anebo vyslala nějaké poselství směrem k ním, který stále ještě váhají, jestli mají na akci jít, protože spousta jich se bojí třeba. Ano, jakože se bojí kvůli karanténě nebo třeba, nějak. Třeba. Tak přece jenom covid tady byl v podstatě nedávno, tak jakým způsobem bys je pozvala ty na vaše akce nebo na rockovou muziku jako takovou třeba? Všichni jednou umřeme, ale zábava musí být. Otázka jenom kdy, že jo. Ale ne, já si myslím, že už je to tady docela v pořádku, protože Česko, když vezmeme, tak to je nějakých 10 milionů. Takže no, s turistama a s cizincema trošičku víc, ale si myslím, že tady pokud nám nelžou, tak to zvládli bravurně. Takže si myslím, že už se bát jakoby to můžou jako sedět rovnou i celý příští rok, že jo? A pozvání na koncert, tak nejdůležitější, pokud vám chybí nějaká energie, tak určitě na našem koncertě ji získáte. Nějaký ten kousíček naší energie vám dáme a doufám, že jakoby věřím tomu, že i ta nálada se hodně zlepší a nevím, já si myslím, že na našich koncertech ty lidi i mají takovou šanci jakoby se seznamit, že jak teďka všichni jsou v mobilech, tak doufám, že na koncertě pobaví se prostě nové známosti, kvalitní hudba, proč ne? Mm-hmm. Ty bych chtěl něco dodat k tomu pozvání lidem, kteří stále ještě váhají, jestli být doma u piva nebo jít ven, se pobavit. Určitě jít doma, nebýt doma, vín zvon, pardon, ospravedlňujem se, vín zvon, asi z praxe krátko, nikdy supera jako nepodceňuji, myslím, to, čo sa kolo nás deje, ale zase nikdy z neho nemá panický strach, takže asi týmto smerom, čo sa týka pandémie, by som sa riadil. Mm-hmm. Mad Days a Into My Eyes, to je muzika, která nás teďka čeká, pak se ještě budeme věnovat tvorbě, kterou chystáte, abychom vyslali taky nějakou novinku mezi vaše posluchače a zároveň fanoušky. Mrkneme na to, jak to zní kapele Mad Days ve skladbě Into My Eyes. If you look at my arm,
Into My Eyes, skladba od kapely Mad Days. Alex, co k ní, k téhleté skladbě? Máš nějaký speciální citový vztah k ní? Anebo? Ano, určitě. Jako ke každému textu naše písně mám k ní velice silný vztah. Jako, pokud bys chtěl zeptat, co jsem tím myslela, nebo no právě. O čem ta písnička je, části. Tak určitě, když se podíváš jenom na ten text, tak hodně v tom jakoby najdeš vlastně i toho, co je tam napsáno, takže žádný. Ale pak, jelikož to píšu ze svého života, je tam hodně osobních věcí, které schovené takhle mezi řádky. A o tom asi neráda mluvím, protože doufám, že naše fanoušky, nebo potenciální fanoušky, když si tu skladbu poslechnou, tak doufám, že každý z nich si najde v tom něco svýho. A pak už i ta písnička nemusí vůbec například pro tebe znamenat to stejné jako pro mě a za to bude jedině ráda. O tom jsme mluvili, ovšem ty by to taky zmiňoval, že je lepší to psát v podstatě na míru, než tak, aby tomu bylo méně či více méně věřit, nebo aby to bylo uvěřitelné. Tak. Ty by kapela Mad Days teď něco chystá. Chystá se nějaká věc, větší nějaká novinka? Ano, chystáme vydanie nového EP, na ktorom v podstate budú 4 skladby. Z toho dve sú už v éteri vo forme videoklipu a ďalšiu premiéruje Hey Radio, aj to ste vy, to je ten From Hell. A dokončujeme momentálne tam Mikey Karabín dohráva nejaké kytary a tak ďalej. Alexi bude musieť dospievať štvrtý finálny song, ktorý bude v ruštine a to je Spoveď. Takže celé by to mohlo uzrieť sveta, ak nepríde nejaká druhá vlna, o ktorej sa stále točíme, covidu, a zas nezmarí naše plány, pretože už naozaj nedá sa zas tým nepočítať. Ale ako som už uviedol, nebojíme sa to. By to mohlo uzrieť svetlo sveta koncom září, začátkem října. Skladba s názvem From Hell, ta zní na Hey Radio, v podstate téměř exkluzivně, dá se říct. Z čeho vycházela Alex, když tvořila tuhle skladbu? Žádné drogy nebyly. Ne, já jsem to tak nemyslel. Zase, jo, to, ta písnička je až taková mystická. Nevím, jestli jsi se díval nějak nebo poslouchal ten text. Poslouchal. Tak je hodně takový divný, řekla bych. A zase tady to každý může interpretovat jakoby po svém, že možná kdo věří například v nějaký duchy, tak to vezme takhle napřímo, že jelikož zpívám tam, že mě, jako mě někdo sleduje, tak to může pojmout, že fakt někoho vidím. A jako nevím, jestli to je taková extrasenzorika nebo nemoc. A každý to vezme po svém. A nebo pak se to dá vyložit i tak, že pořád nás někdo sleduje, bohužel. Už se tomu prostě nevyhneme. A jo, takže něco takového. Ať kapelu Mad Days sleduje hlavně úspěch a tak nějak pozvolna ten úspěch přetrvává a kulminuje v něco čím dál tím většího. Budu přát vám, a nejenom samozřejmě za nás, za Hey Radio, za všechny vaše fanoušky, aby se vám dařilo, aby jsme se čím dál tím častěji viděli, abyste předskakovali známějším kapelám, než je třeba kapela Whitesnake. To by bylo super. Já vám přeju, aby samozřejmě se vám dařilo čím dál tím víc, aby to v kapele ta chemie fungovala, aby všechno bylo kompaktní. A teď ještě přání a vzkaz fanouškům od vás. Co byste vzkázali lidem, kteří vás teďka vlastně třeba slyšeli úplně poprvé v rámci rozhovoru? Ty by začneš. No, jako gentleman.
Jako gentleman by som ti mal dať prednosť. Ja vím, ale teďka ťa prosím, tak ako gentleman. Tak väčšinou říkám, jestli to má byť poselství, pozvánka na koncert, anebo pozvánka k poslechu, ať už obecne rockový muziky, je to na tobie. Ja si myslím, že jedno s druhým, každému, kto si nájde k nám cestu, zapáčime sa mu, budem povďačný, nejaké vyššie alebo duchaplné posolstvo, neviem, nenapadá ma, fakt ma nenapadá. Ale zaskočený. Skaz lidem, kteří vás teď viděli třeba poprvý, anebo už vás nějakou dobu sledují, něco, na co by se dalo pozvat? Ať už třeba na vás, na Mad Days, nebo na rockovou scénu jako takovou, Alex. Jo, takhle. Tak aby ty lidi přišli vyloženě na nás, tak to se rozhodnou sami. Zvaní jsou vždycky a my vždycky uvítáme všechny, kdo prostě má takovou tu chuť se pobavit, takže to určitě. A co se týče takového vzkázu jako do života, tak já si myslím, že teďka hlavně, ať to všichni přežijeme, trošičku takové těžší časy, a to nemyslím jako i nejen jakoby ze stránky zdraví, což je hodně důležitý, ale i nějak po té finanční stránce, nevím, rodina a tak dále. A prostě si myslím, že musíme i přesto všechno pokračovat v tom, co máme rádi, dělat to, co nás baví, a hlavně dělat to dobře. Mm-hmm. Držíme palce. Děkujeme. A dneska hostem ve studiu byla Alex a taky Tibi z kapely Mad Days. Mějte se krásně. Děkujeme, velmi pěkně, děkujeme. Taky děkujeme. Nejenom na vlnách Rádia Hej, ale třeba i tady příště ve studiu. Mějte se pěkně. A poslouchejte Mad Days. Ahoj. Čau. Čau.